Zdravím všechny, to jsem opět já Sulík a chtěl bych vás přivítat dnešního dalšího gameplaye. Tentokrát to bude na hru Assassin's Creed Brotherhood a bude to na multiplayer. Takže první bych vám asi představil nějak trochu tu hru, pro ty funkce, co jsou tady v tom menu. Tady to je Quit, to se asi vyjíždí, tím se vyjíždí prostě pryč z hry. Options, tady si můžeme nastavit anti-cheating, jazyk, ovládání, ty šipky a tak dále, klávesnice a grafiku. Pak tu máme nějaké info, nějaké novinky a manuál. Pak si v play můžeme vyhrát Play Now, Ranked Match, Player Match, Private Match. No prostě tam toho dost. Pak customize profile set, tady máme ability. Ano, to vám ukážu, že se to vždycky nějak podělá, takže si sem hodím můj oblíbený Hidden Gun. Tak. A pak tu máme leveling, tady, počkat, leveling, nemůžete vidět, jaký mám level. Já jsem hrál jakože Assassin's Creed Brotherhood už tak prostě strašně dlouho, takže když mi to nepůjde, tak se fakt domlouvám. Ale prostě hrál jsem i Revelation multiplayer a zdá se mi, že tam je mnohem lepší, jako víc zábavnější. Tady mám jenom level 13, jak jste si mohli všimnout. Tam mám mnohem větší, takže teď vám ukážu, jaké tu jsou mody. Já většinou hraju na Brotherhoodu Wanted, ten je nejlepší, že prostě hledáte ostatní hráče. Pak je tu nějaký Manhunt, to přesně nevím, to tu předtím nebylo. A pak Aliance, to jsou jako kdyby 3 týmy a že po sobě jako kdyby jdou. Pak Advanced Wanted, Free to Play, pak zase ta Aliance, Chess, jo, to je, že tady jako kdyby truhly musíte vzít, pak Escorta, to je taky celkem dobré, a Assassinate, no, prostě, že musíte někoho zabít. Tak, a ještě v tom customize, a tady challenges jsou v tom progression a další věci, a teď bych vám ukázal tu hru, takže mi dáme asi Play Now, ale tady je problém, že trvá strašně dlouho, než to najde nějakou hru, to mě úplně na tom nejvíc vadí. Ale jak můžete vědět, tak mi něco načetlo, ale je tady málo hráčů. Jak říká, že hledá další hráči do level 6, takže musíme počkat. Tak a nyní se podíváme na to, jaké je to hraní. A nějak jsem si nestihl vybrat tu postavu, ale to zase tak nevadí. Ale chtěl jsem vám to sice ukázat, jak to vypadá, ale čekal jsem strašně dlouho, než mi to načetlo. A tak se omlouvám, že jsem vám ještě neukázal, jak se vybírají ty postavy. Ale o to teď nejde, teď se prostě podíváme na to hraní. Tak, teďka se nám ukázal náš první cíl. A jdeme na to. Tak. Jde po mně jeden další templář, takže. A taky jsem zapomněl říct, že tohle jako kdyby je. To byl můj cíl. To si podám, pojď sem. Tak, teď vám ukážu první skill, to je pistol, skrytá. Tak, je po něm. A dostali jsme jenom 100 bodů. Teď, protože jsem na něho krátko mířil. Když na něm míříte díl, tak to je jako kdyby tak poprava, že prostě za to dostanu dost bodů. Ale to nevadí. Tak. Po mně dva asasini, můžete vidět ty dva červené trojuhelníky, nebo tak. Tak něco, kde je? Je někde poblíž. Teď po mně jde taky templář, no. No, zabil mě. Dostal za mě 200 bodů. Sráč jeden. Škoda. Teď mám, no, tady ty jsou lepší tyhle skvělý. Teď zkusíme nějakou stealth akci, teď vám ukážu druhou schopnost, už tak rychle.
No a tak teď musíme utéct. Tak. Oj. Já uteču někam nahoru. Tak teď jsem vám ukázal, teď jsem si dal druhou schopnost a to je první změnění podoby. Celkem užitečné. Mohni blbče. No, rychle. Tak. Už jsem utek? Ještě ne. Škoda. Pardon. No asi. A tady jsou jako kdyby takové skrýše. Tak. A Jo, dobré, utekli jsme mu. Teď máme zabít. Takže co to je? Toho samého, co předtím. Zás. A můžete vědět, že jsem čtvrtý. Takže to se celkem dá. No, že už jsem to dlouho nehrál, ale ještě předtím jsem si dal pár her. A celkem se mi dařilo, tak doufám, že se mi bude dařit i teď. Tak, schováme se třeba do kostela. Tak jsme mu utekli. Super. Já nejsem zvyklý hrát za tuhle postavu, já obvykle hraju tady za tohoto. Je můj oblíbený. Ale tak nepodařilo se. Já se pokusím udělat i další video a to bude z multiplayeru na Revelation. Což je podle mě mnohem lepší, tam je prostě o hodně víc možností, je to i zábavnější, prostě je to lepší. Ale teď prostě udělám jenom, už jsem to nainstaloval, tak já jsem chtěl udělat proto, tady ten Brotherhood, abyste viděli, jaký je mezi tím rozdíl prostě. Protože kdybych pak první dělal Revelation až pak Brotherhood, tak by to prostě vás nebavil. Ani mě ne. Je někde tady. Škoda, utekl mi, tak. A když si chcete zahrát multiplayer, tak musíte mít hru koupenou, originál. Ano, zabili jsme. A zase jenom 100. Jsem na něm mířil moc krátko, nevadí. Tak, koho teďka máme zabít? Celkem málo bodů na to, že už jsme skoro v polovině hry. 450 je dost slabé. Ajajaj. Použil na nás svůj nějaký skill. Že ještě něco jako kdyby slzný plyn nebo tak něco. Ajaj. Ale jo, mám ho. Je to i celkem brutální. Ale ne zase tak, dá se to. Tady je úplně strašně dobrá schopnost, to je prostě takový jed. Jsem teprve dostal. No, tak co? No, nám je určitě dá jet. No, nebo ne? Tak, jdeme. Jo, takže prostě tady v tom hrajete jako kdyby za templáře, že to je jejich výcvikový program nebo tak něco. A oni ty věci pochytili jako kdyby od Desmonda Milese. To je hlavní postava, jako kdyby v přítomnosti. Co se vždycky tak prolíná ten příběh Assassin's Creed, že hrajete chvilku za minulosti a chvilku za toho přítomnosti. Ale za toho přítomnosti hrajete úplně minimum, ale ve trojce už by to mělo být vyrovnané. Já jsem to trochu měl, celkem, jakože to šlo, ale pak se mi to trochu lagovalo, tak jsem se na to vykašlal. Tak jo, je někde tady. Kde pak tě máme? Už ji vidím.
Kdo je? Prostě děláte srandu, ne? Jak ho tu zabili? Že si myslel, že je to nějaký nepřítel. No, tak to bude teda super, no. Co? To mě posle, no. To se mi nepovedlo. Vlastně je celkem na nic mapa, takže asi se mi moc dařit nebude, no. Zase tady to, ty toho jsme měli předtím. Tam je. Pojď sem. To je svině. Škoda, no. Mohl jsem mu na něm ukázat popravu. Tak. Snad ho najdem znovu. Kde jsi? Je tam. Já ho zabiju akrobaticky, tak. Tak, kolik jsem dostal? 200. Tak to bude pěkné. To je hodně pěkné. 500 bodů. To je moc pěkné. Už máme 1050. Co? Tak málo. A pořád jsme čtvrtí. Je dole. Tak. Už jsme konečně druzí, takže jsou 600 bodů, tak to je hodně pěkné. Tak, tady vidíte dalšího hráče nějakého, ale není to můj nepřítel, tak je v pohodě. Tak. Další, jo, mám ji, super. To je sráč. 150 bodů dostanu, takže to je v pohodě. 1950. No ale toho prvního si už nedoženu, škoda. Já vám asi ukážu jenom jednu hru. Tohle je tohle je mod Wanted. Takže prostě musím najít a zabít ty nepřátelé. Ostatní templáře. Pak je tam těch mnohem víc těch modů. To je fakt super tohle. Fakt super. Aspoň druzí musíme skončit, protože třetí je na nic. Ještě jednoho zabiju. 30 vteřin do háje, pojď. No tak fakt super, no, super. Jasně. No tak asi skončíme třetí. Škoda, no. No tak fakt super. Díky, no. No, třetí, super. Jsem si fakt přál tohle. A tady můžete vidět, že mi to přičítá ty body. Jsem 14. Byl jsem 13, jak jsem vám to ukazoval, protože jsem ještě hrál mezi tím pár her. A tady můžete vidět moje předchozí skóre, to 2550. A to jsem myslím skončil nějak... Myslím druhý jsem byl. Tady to je... Co jsem dostal teď. Tak. To by asi bylo všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak určitě lajkujte. A nezapomeňte navštívit naši stránku. Odkaz na ní bude pod videem. Takže to by bylo vše. A mějte se pěkně, čau.